Ano, 18, 8, 9, 17, 6, ale to už je takových 7 let, co jsem tohleto vydal a to byl jen z pěkný, co jsem vydal ten ale už můj kanál je založil 2016 a ten spolupráce i ten, když jsem založil svůj kanál a podvodil je první, ty jsem vydal a tady dispozor zakazený 18.17, to je teď 18.8. Takže jo. Takže nevíte, dokud je to ještě starý. Takže to je i kranduke, to je very, very good. Takže jo. No. No a to to, co tam je, na jednom tom boku, tak je z 27. 27. 27. 27. Ještě 235. 2. Nevím. 2 typy lidí jsem myslel, že... Nevím, já pak nevím, proč 2 lidí to se... Unsorský nout, ale... Prostě dejte mi odběhat, já vlastně na to nejde. Takže jen takhle jsem měl, že moje video vyšlo 18.8.17, to je pravda. To je ještě jo, protože můj kanál je 2016. To je, to se nám ty doby dělat. 2016, zase jen, jsem Film Studio 2016. Takže jo, no, je jo. Můžeme se udržet a zjedním čas. Tomorrow is so...